Vítám vás u dalšího stavěcího dílu Ironmana a doufám, že se vám líbilo halloweenský intro. V minulém díle jsme dodělali vlastně pravý předloktí a loket a teď se pustíme do 10. čísla a začneme stavět pravý ramenní kloub. 10. číslo je zároveň takový trochu milník, protože vlastně podle stránek výrobce by od 10. čísla měli v každý zásilce místo 2 čísel chodit 4 a potom na stáncích by měly být ty čísla k dispozici po týdnu, tak uvidíme příště, co přijde, ale spíš hlavně taky, kdy to přijde. Do té totiž objednávky chodily v takových prapodivných intervalech. Třeba v mém případě tak vlastně peníze mi z účtu byly stržený v rozmezí 30 až 46 dnů, i když teda na stránkách výrobce je napsáno, že se budou v pravidelných intervalech strhávat po 30 dnech, ale pořád ještě furt doufám, že je to jenom tou situací, která teď u nás ale i všude ve světě je. Ale teď už se jdeme pustit do stavby. Tak jak jsem říkal, dneska budeme stavět 10. díl. Na obálce 10. dílu je zajímavý to, že je tam tisková chyba, že vlastně je tady ten boční rámeček z 8. čísla. A 10. díl teda vypadá takhle. Stavíme teda ramenní kloub, to je docela důležitá věc, jelikož vlastně na tom bude potom viset celá váha té jedné ruky, tak musí být určitě kvalitně postavený a jdem se do toho pustit. Vlastně v prvním kroku si vezmeme takhle ten základ, který potom takhle jakoby míří dál do toho těla a začneme na to lepit tady ty vlastně takovýhle třicí podložky. Jsou tam z toho důvodu, že vlastně jsou to všechno plastové části a ty by po sobě klouzaly, takže tam je potřeba udělat trošičku tření, aby ta ruka potom držela v nějaký rozumný poloze. Tak jdeme na to. Nalepený první dva, potom si vezmu vlastně tady ty dvě podložky, které budou vícovat takhle na obě dvě ty strany, budu pokračovat v lepení. Tak máme to nalepení, zbyly mi i tady ještě další 4 ty podložky, takže ty určitě si schovám a nevím, jestli nebudou potřeba potom na to druhý rameno. Tak jako další část si vezmu tady vlastně ty další díly, jenom ještě jsem zapomněl říct, všechno je to plastový, v tomhle díle není vlastně jediný kovový díl a umístím takhle do nich ty podložky. Tak vlastně musí tam takhle zapadnout, aby se mi to rameno potom otáčelo na správnou stranu. Když to mám takhle připravený, tak nasadím první část na sebe a potom to přiklopím tou druhou. Jo. A takhle pak je ten správný směr toho pohybu toho ramene. Na druhou stranu už ne. A posledním bodem je to celý sešroubovat dohromady. Tady to je vlastně první díl, kdy kromě šroubků jsou tam i matky. Takže já si ji takhle zasadím do toho otvoru, který je tam připravený. A to tam přišroubovat.
Určitě je potřeba to hodně dobře utáhnout, jakož jak jsem říkal, na tom kloubu bude potom viset celá vlastně váha té ruky. Tak a vyzkouším, já jsem to utáhl až moc, ale asi to tak radši nechám, ono se to určitě časem trošku povolí. Ale pohyb je určitě v pohodě, jo, a vlastně potom takhle to bude mířit do toho těla a tady potom bude pokračovat ta ruka, kterou vlastně máme rozestavěnou z minula. Tak, to je vlastně všechno v tomhle díle, takhle teda vypadá to, co jsme postavili. A příště budeme pokračovat druhou částí tady toho pravýho ramenního kloubu. To bylo pro dnešek všechno. Já doufám, že se vám video líbilo. Jestli jo, určitě dejte like a také dejte odběr, aby vám neuteklo žádný další. Ještě jedna věc, na svém kanále do diskuzí, tak jsem přidal pár témat, tak se na ně určitě podívejte a budu rád, když se do nějaký diskuze zapojíte. A nakonec už bych jenom chtěl pozdravit své diváky. Jestli chcete být v nějakém dalším díle, tak stačí jenom vždycky pod nejnovější video se stavbou Ironmana napsat I am Ironman. A tentokrát zdravím Tereza Blašková, LightningCanon.cz, Dave Play Games, Ondra 129, Word by Adam, Vaclox, Michal Montage and Plays, Lukáš Novák.